Hokejisté Hradce Králové jsou v plné přípravě na novou extraligovou sezónu. Do nového ročníku vstupují v obměněné podobě. Právě jste řekla, že asi největší změna je v trenérském složení, to znamená návrat Tomáše Martince a vlastně Petra Svobody, a k ním přibyl zkušený trenér z Plzně, Láďa Čihák, za což jsem já velmi rád, že se nám podařilo se s ním domluvit na spolupráci. A co týče kádru, tak jsem rád, že těch změn nebylo až tak hodně, jako tomu bývalo třeba v minulých letech. Prakticky přišlo 5 hráčů, z toho 4 cizinci a vlastně do obrany akorát Kalina z Čechů. A myslím si, že ten kádr je poměrně stabilizovaný a hodně těch hráčů z Loňska zůstalo, což si myslím, že bude mít a doufám, že bude mít pozitivní vliv na naše výkony, ale myslím si, že stejně trenéři budou chtít hrát trošku jiný hokej a bude na nich jakou tomu vtisknout tvář. Hokejisté za sebou mají letní drill a teď formu dolaďují přípravnými zápasy. Čeká nás několik přípravných utkání, kdy Tomáš Martinec si přál hrát hodně zápasů se zahraničními mužstvy, aby měl nějakou konkurenci a hrát s někým jiným, než se budeme potkávat vlastně v té sezóně. Takže hrajeme s Grácem, hrajeme s Bratislavou, hrajeme z Vídní několik zápasů, ale i s českými týmy a budeme chtít tu formu naladit tak, abychom byli 11. připraveni a mohli se porovat o první body. Po měsících pandemie koronaviru se ochozy fanouškům částečně otevřely. Jak to bude s extraligovými zápasy, zatím není přesně stanoveno. Pevně věříme, že dojde ještě k nějakému většímu rozvolnění, když si myslím, že teď na přípravná utkání může přijít prakticky kdokoliv, protože ta kapacita těch 3000 fanoušků, která můžou na místa nasezení, je dostatečná na ty přípravná utkání. Včera jsme viděli, že ani nebyla tisícovka, takže si myslím, že tam ještě rezervy máme. A co se týče extraligy, tak my nebo kluby se snaží aktivně působit na orgány, které to rozhodují, aby opravdu nám rozvolnili opatření a aby vlastně i třeba sektor nastání, který v jiných sportech prakticky lze využívat nebo u nás nelze, což si myslím, že je velká škoda, protože dobře víme, že sektor nastání je pro nás strašně důležitý a že tam jsou ty fanoušci, kteří vlastně tvoří tu kulisu a tu atmosféru toho utkání. Takže náš zájem směřuje k tomu, abychom se pokusili zaprvé dosáhnout co největší kapacity na utkání a hlavně, aby mohli přijít i diváci na stání a pozbudit nás. Samozřejmě nikdo nedokáže predikovat, jaká bude situace na konci srpna nebo na začátku září, ale my můžeme jenom doufat, že to bude dobré a že ty fanoušci, kteří budou chtít přijít, budou moct přijít.